Jak ty si to představuješ? Víš, co nám dá takové tvoje líznutí práce? Ne, nevím. Tak poleč se mnou. Mně to nejde, já jsem pes. Je, toto letí. Tady si naberu sladkou šťávu. Podívej. A co s tou šťávou budeš dělat? Poleď se mnou do úlu. Uvidíš. Tam je toho málo. To musíš moc krát letět, viď? Nejen já. Podívej. Co dělají tyhle malé včelky? Ty šťávu pěkně zahustí a odpaří z ní vodu. A teď? Vidíš? Vidíte, je to my? To tolik včeliček udělá jen tuhle kapku medu. A představ si, než se naplní celá taková plástev, jakou si nám vzala.